já jsem Dana a v dnešním krátkém videu se trochu zaměříme na tenhle jehlový guláš. Často se nás ptáte, proč je taková jehla, která na co s tím mám udělat, musím mít ty jehly všechny? Pojďme si v tom tedy udělat jasno. Určitě už se vám to taky stalo, že když jste šli koupit jehly, tak se vás zeptali, jaký vlastně chcete, nebo jste vybírali na internetu a zůstali jste v tom trošičku ztracený. Takže já jsem teda vzala všechny jehly od značky Šmec, kterou mám ráda, a ty jehly jsou kvalitní a pěkný. Většinou se nám ty jehly rozdělují podle toho, jakým způsobem je budeme používat. Já si je takhle rozdělím do jednotlivých skupinek, abyste to v tom viděli. Tak. A teďka. Máme jehly univerzál. A ty se nám budou lišit jenom tou tloušťkou. Tou jakoby sílou té jehly. Oni mohou být různě tlusté podle toho, jaký materiál s nimi budeme šít. Tady máme 80/12, 80 tloušťka jehly. Tady ty čísla 130/705H nám ukazuje na systém jehel, který se týká tvaru té jehly, typu té jehly, ale pro nás je důležité slovo univerzál a tady to číslo té tloušťky. Ta tloušťka nám říká, pro jakou látku je to vhodný. Za mě jsou 80 univerzální. 80 jehlu můžu používat na bavlnu, pokud nemám ultratenké záclony v pohodě, s tím ušiju také a já s tím dělám většinu práce. Je to taková základní jehla. Potom máme jehly 90/14, které my hodně používáme právě na šití těch malinko silnějších materiálů. Pak jsou jehly s tloušťkou 100 a ty už jsou vysloveně na tlusté látky. Také tam můžeme najít samozřejmě jehly 70, které já tu nemám. Ty jsou asi jenom tady v té směsi. Tady mám 70, 80, 90. Někdy se ty jehly prodávají v krabičkách, kde máte namíchané jak tloušťky, tak i typy jehel, jako to je tady. Jsou tu 70, 80, 90 v univerzálu, jedna džínová a jedna stretchová jehla. To je pro někoho, kdo šije opravdu málo a potřebuje mít doma pro rezervičku, kdyby náhodou. Ale pokud šijete víc, tak se vám vždycky vyplatí kupovat si krabičky od jednoho druhu. Já určitě vždycky mám ve stroji 80, 90, 100 já téměř nepoužívám. Potom používáme hodně stretchové jehly. A to znamená na materiály, které nám pruží. Nemyslím tím bavlnu s elastanem, ale myslím tím úplety. Úplet jakoby charakterem té látky. Nejčastěji se v úpletových jehlách používá tloušťka 75/11. To je nejběžněji používaná jehla. Potom jsou opět v té 90, kdy je na nich uvedeno super stretch nebo stretch a podle toho se budou zase používat na úplety. Jo? Když budou mít 90, budu je používat na teplákovinu, na takovéhle materiály. Já je tady mám v té kvalitě super stretch a tyhle, když je tam HA×1SP, jsou vhodné i do overlocku. Jsou super. Já je ráda dávám třeba z dokavru, když děláme s teplákovinou a má ten stroj tendenci vynechat nám jehličku, jako vynechat nám stech. Takže to potom je super. Nově se nám tyhle jehly objevují i ve velmi tenkých kvalitách. Tady mám stretchový jehly 65 a nebo potom jehly mikrotexový. To už jsou jehly, kterými používáme jenom na některé druhy materiálů. Tady tu 65 bych používala třeba na tenké taktely nebo na úplety opravdu tenké, aby nedocházelo k poškození tého očka. Protože jehly, co jsou s nápisem stretch, mají mírně zaoblenou špičku a tím nedochází k tomu, že by nám pouštěl úplet očka. Proto je to skvělé tu jehlu na ten úplet skutečně vyměnit. Mikrotexový jehly my používáme na některé druhy rajonů, na některé liocely a na takové ty materiály, které jsou háklivý na zatržení, nebo na tenký satén, na hedvábí, aby se mi nestalo, že si to poškodím. Nově se nám teďka objevují i jehly pro speciální techniky a to jsou třeba jehly, které mám tady, to jsou jehly pro kviltování. A zase podle charakteru materiálu bych používala buď 75/11, ta není stretchová, je normálně pro kviltování, ale je udělaná jemná, a 90/14 ta bude pro kviltování silnějších věcí nebo ze silnějších materiálů. Tyhle jehly mají zase charakteristický tvar špičky, vy to běžným okem neuvidíte, ale ve stroji to určitě poznáte. Bude se vám s nima daleko lépe kviltovat. Pak jsou jehly, na kterých je napsáno embroidery.
Embroidery znamená vyšívání a vyšívání nebo vyšívací jehly bereme jenom pro vyšívací stroje. Nepotřebujete je používat do stroje, když použijete nějaký ten ozdobný steh, na to nejsou, ale jsou skutečně pro vyšívací stroje, kdy se vkládá program jako obrázku, kdy vytváříme plošnou výšivku. A potom bychom si zase zvolili buď tenkou 75/11 nebo 90/14, kterou já bych třeba zvyšívala do koženky. Ještě nám tu zbývají 2 jehly. To mám takhle a mě jedna ještě utekla někam tady. Tak. 2 jehly zase můžou být buď univerzál, je tam buď nápis univerzál nebo nápis stretch. A my už víme, že to bude podle toho, na jaký materiál ji chceme použít. Pokud na úplety použiju s nápisem stretch, pokud na klasické prošívání jenom nějakých zdobných prvků, můžu používat jehlu univerzál. Ty jehly se nám liší nejenom tloušťkou, ale liší se nám i roztečí. Já vám tyhle takhle vysypu, abyste to viděli. Vidíte to, že ty jehly mají každá jinou rozteč, to znamená tu vzdálenost mezi těmi jehličkami. Do stroje budete vsazovat klasickým způsobem, to znamená místo normální jehly za ten krček ji tam vlastně vsadíte. Není to vůbec nic složitého. Jenom při navlékání stroje na 2 jehlu dejte pozor, ať se vám ty nitě nepromíchají. Navlečte nejprve 1 až do jehly, pak 2 až do jehly. Takže tohle je o 2 jehlách. Když šijeme 2 jehlou, je třeba mírně povolit spodek, to znamená napětí spodní nitě. U některých strojů už to není tak snadné, pokud mám elektronický stroj, tak to většinou vyřešíme tak, že si použijeme druhé člunkové pouzdro. Tak. To máme tyhle. A ještě tu mám pro vás na ukázání jednu specialitku. Tady je šmec overlock a tady je napsáno suk. Vidíte to? Tady na té jehličce je uvedené suk. Tohle jsou jehly, které jsou overlockové, jsou odvozené od jehel pro průmyslový stroje. A mají speciální tvar špičky, což u jehel uslyšíte mnohokrát. A je to o tom, že jehly, co mají napsáno suk, jsou výborné na funkční materiály. Oni opravdu nepoškodí, brání protrhávání, pouštění oček a jehly s nápisem suk jsou skvělé na materiály, kde vám to bude zlobit, kde vám jiná jehla bude vynechávat stehy nebo bude prosekávat látku. Tyhle, co vám tady ukazuju, jsou 65, to znamená na tenké speciální úplety. Doufám, že tímhletím to máme trošičku rozřešené a bude vám to snadnější. Tak snad jsem vám neudělala v hlavě ještě větší guláš a trošičku jsme si zjednodušili život, co se jehel týká. Pokud chcete znát můj názor, já si myslím, že nemusíte mít úplně všechno. Já mám vždycky univerzálky 80, 90, ty já mám ve stroji vždycky. Mívám džínové 90, ty jsem vám zapomněla ukázat. Takže ještě se objevují jehly, na kterých je nápis jeans a ty jsou pro džínovinu, ale to byste na to přišli. To je úplně jednoduchý, v tom není žádný chyták. Takže zpátky. Já mám 80, 90 univerzál vždycky. 90 džínový jsou jehly, které používám na práci s džínovinou, výměny zipů, zkracování, takové tyhle ty věci. Mívám 75 a 90 stretchovky. A to mi v tom základu bohatě stačí. Když si pak vyberu látku, která je trošičku něčím odlišná, tak si k tomu prostě jehly dokoupím. Ale ten základ vám stačí 4 krabičky. Mějte se moc krásně, opatrujte se, klikněte nám na odběr, dejte nám like, pokud vám to bylo užitečný a nezapomeňte se podívat, co je nového na portále Šití s Danou. Pokud se vám tohle video líbilo, anebo jste něčemu trošičku nerozuměli, tak jsem právě pro vás připravila online kurz šití pro začátečníky. Odkaz najdete v popisku pod videem. A co vás v kurzu čeká? Budeme šít od úplných začátků přes jednoduché výrobky až třeba k nákupní tašce. A navíc ke každému kurzu dostáváte vymazlený sešit. V tom sešitě najdete rozepsanou celou teorii. Všechny důležité informace, které si budeme říkat, tak tam najdete přehledně sepsané. Spolu s krásnými obrázky, aby se vám to snadno připomnělo. A jestli je vám divný, co tu mám za krabici, tak tahle krabice povýší náš kurz ještě o 1 level. Uvnitř je všecko přehledně srovnané. Jsou tam balíčky pro jednotlivé lekce, ve kterých je nastřihaná látka, připravené nítě a prostě všechno, co budete potřebovat, aby se vám snadno šilo. Je to vlastně takový úvod do světa šití, takže klikněte!